Tak Kubo, Otrokovice vás porazili v prodloužení, tak v čem si myslíš, že byli dneska lepší? Asi rozhodně byli lepší prostě v produktivitě a v proměňování breaků, protože vlastně myslím si, že na držení balonku jsme jasně vyhráli, a na to se samozřejmě nevyhrává. Oni prostě skoro ze všeho prostě dali góly. My jsme naopak toho hodně dodali a dokonce jsme se ani nevytvořili tolik šancí, jako bychom proti takovému soupeři měli. Příští víkend jedete spolu s týmem žen do Vítkovic na zápas, tak jak se na tenhle společný výlet těšíš? No tak výlet, ono to docela trochu dalo by se říct zabitý den, protože člověk vyráží hrozně ráno a vrátí se až v ranních hodinách další den. Takže jako ta cesta je docela namáhavá a zdlouhavá. Taky i soupeř z Vítkovic, konečně tam teda na Dubině je prý nový povrch, ale taky to není pro nás úplně nejpříjemnější soupeř. Ale tak aspoň bude možná nějaká sranda v autobusu.